Takže čau kopáky lidi, moje jméno Kopa, vás je dnešku vrát. Dneska to bude video ze hry jménem Strasy. Strusy? Strasy? Okej. Okay. Budu tomu říkat Strasy, jak víte, už jsem tohle tu hru hrál, jenom jsem si to rychle vyzkoušel. Nejdou mi střílečky, ale prostě se dneska pokusíme tadyhle tu hru hrát. Já jsem ji natáčel. Nešlo mi to, takže tadyhle to je druhý pokus, protože první půlka toho videa se mi podívala. Pardon, mám to říct, podívala jsem. Takže tak. Máme deploy. Yeah. Like I care. Dobře, já, vidíte to lidi. Hnedka na začátku se mi toto vypne. Intermission. Už se dá? Ne. Teď se dá. Pardon, že tam je to, dokážete si rychle nastavit zvuk. Bruh, I'm sorry. Bro, get wrecked. Get wrecked, you dumbass. Dobře, on mě mám zabijet. A, já tam šel. Aha, týpek byl tady. Hej, dobrý, do minus. Proč mi nabíjíš teďka, blbe? Jo. Nice, tyjo, další dominu hráč, vidět, patoce. Jo, holka přímo tady. Dobrý rocket jump, možná. Fortnite. O. Oh.
Aha, jo, já jsem se tak říkal, proč mi zemřeli. Okej. Takže nevím, jak dlouho budu hrát. Tak vidíte, 5 minut už hrajem. Ale teď jako... Tadyhle ta hra je docela v pohodě. I když jsem zemřel, zase... Pardon? Tak je to docela v pohodě hra. O, to byl dobrý. A, jeez, I cannot do. Are you okay with doing this practically no way? Jo, spadni. Tak to bylo divný, bruh. Welcome to another... Proč zabíjí svůj... Takovej double kill. Pardon, že teďka nemluvím, tady leta se budu dělat při každých hrách. Oh, to bylo málo. Kdybychom mohli přejít na jiné místo.
Dobře, on, další týpek, stejnej spíš. To je ten stejnej, bruh. Tady ta hra se bude hrát, tak nevím, 10 minut. To je docela hustý, že máte nekonečno života. Hele, 12 minut, tak tady to asi bude poslední. Tadyhle ty hry asi budou všechny, ty budou tak 12 minut, 10 minut. Ej, udělali jsme náš první test. Okay. Docela dobrá hra. Kolik jsem dal killů? 8. To je dobrý, protože já jsem naposledy, když jsem tady o tu hru hrál, tak jsem udělal 4 killy. Jo. Ale jako jo, je to docela dobrý, takže udělali jsme nějaký věci. Jestli se vám tady... Jo, počkej, jen 3 folky. Co? Ale jestli se vám tady to hru líbilo, můžete dát like, čo, komentář nebo sdílení. Uvidíme se do živera. Čus.